dnešní speciální vánoční DVTV Start bude o vánočních filmech. The green yak hair that turned inward and went crying. It was horrifying. It was horrifying. It was just like, it's for the kids, it's for the kids, it's for the kids. How many months was that? That I did the makeup 100 times. Good noise. And you know what? Very good noise. You know what got me through it? The Bee Gees. Tak takhle Jim Carrey před pár lety popisoval, jak úmorné bylo natáčení filmu Grinch, kdy ho ze začátku maskovali údajně déle než 8 hodin, ale je z toho vánoční klasika a toto DVTV Start bude tedy o vánočních filmech. Jaké vánoční filmy rádi sledujete? Jestli už jste trochu přesyceni klasikami, jako jsou Pelíšky, Tři oříšky pro Popelku, Sám doma nebo dokonce Die Hard, nebo pokud už vás nebaví dokonce ani Láska nebeská, protože zorientovat se v těch stazích jednotlivých postav je prostě šílené, tak vám teď řeknu 5 vánočních filmů, které vás možná úplně na první dobrou nenapadnou. Así es como te ríes. Venga, se nos acaba el tiempo, esos niños cuentan con nosotros. Animovaný španělský film Klaus o začátcích Santa Clause a o přátelství mladého pošťáka s výrobcem hraček. Teď něco pro pamětníky nebo pro milovníky starých filmů. Film Země, odkud přicházím je z Francie, je to hudební komedie z roku 1956 a jde o poetický vánoční příběh, v němž se realita všedního dne prolíná až s pohádkovými a fantasy motivy. De blanche, je fais pas de blanche, moi qui déclenche des régiments surprenants d'ange blanc. Tvorba Roberta Zemeckise nemůže o Vánocích chybět, ale nebudu mluvit o Polárním expresu nebo o Forrestu Gumpovi, ale o vánoční koledě, ve které hrají v takových těch speciálních animacích a dabují ty postavy v originále Jim Carrey, Gary Oldman, Robin Wright nebo Colin Firth. Walt Disney Pictures and Image Movies Digital invite you to experience the classic tale like you've never seen it before in Disney Digital 3D and IMAX 3D. Člověk se přece nemůže za jeden večer změnit. A nebo ano, to stojí v anotaci vánočního speciálu kultovního britského sci-fi seriálu Doctor Who s podtitulem Vánoční koleda. Září v tom Matt Smith, kterého možná znáte jako prince Filipa z prvních dvou řad seriálu Koruna, The Crown. A na ČSFD to má 90%. A známá je mimo jiné tato píseň. When you are here, music is a jedna vánoční novinka, pokud se vám před 2 lety líbila na Netflixu Vánoční kronika, tak Netflix letos nabízí 2, opět s Kurtem Russellem v hlavní roli. Welcome to the North Pole. Santa! Kate Pierce. How did you get here? You and Jack are supposed to be on vacation with your family. Our shuttle fell into this wormhole. Have a nice trip. Are you Mrs. Claus? Uh-huh. Ah! No a pokud jste si ani z těchto 5 filmových typů nevybrali, tak české pohádkové klasiky to jistí. Je to rebel!